Je tu půlka listopadu a s ním i druhé uni události tohoto semestru. Dnes s Monikou Krejsovou. říjen. Den, kdy si připomínáme vznik Československa a hodnoty, na kterých vyrostl demokratický stát. Letošní 104. výročí uctili představitelé Masarykovy univerzity u pomníku Tomáše Garrigua Masaryka na Komenského náměstí. Kromě toho se zástupci univerzity setkali u stromu republiky, kde odhalili novou pamětní desku, symbolicky strom pokřtili a na lipové lístečky napsali republice přání. Zúčastnili se i dalších oslav na několika místech v Brně i po celém Česku. Mezinárodní den paliativní péče. Ten jsme si letos připomněli 5. října. Brňané se i tentokrát mohli zapojit do každoroční charitativní sbírky Koláč pro hospic. Za dobrovolný příspěvek odměna v podobě sladkého koláče. Do charitativní sbírky Koláč pro hospic, pořádané diecézní charitou Brno, se zapojili studenti Vysokého učení technického a prvním rokem i Masarykova univerzita. U jednoho ze stánků se rozhodl dobrovolničit i Miroslav Rakovec. Půl hodiny zpátky jsme přebírali stánek a během té půl hodiny se tady objevilo snad přes 60-70 lidí. Je to fakt dobře, překvapilo mě to. Nečekal jsem takovouhle aktivitu a je to fajn. A proč právě koláč? Podle koordinátorky projektu Zuzany Horákové má toto pečivo symbolizovat sladký závěr života strávený s blízkými v teple domova. Ten si přeje až 80% pacientů. Výtěžek sbírky Koláč pro hospic je určen na pomoc domácí hospicové péče a paliativní péče, kterou diecézní charita Brno poskytuje umírající na území celé brněnské diecéze. Vybrané peníze poslouží k zakoupení rehabilitačních či zdravotnických pomůcek, které by pacientům měly ulehčit jejich poslední dny. Přispět mohou lidé nejen na řadě míst v Brně, ale také například v Mikulově, Břeclavi, Jihlavě nebo v Boskovicích. Proč jsem se rozhodla dát peněz? Protože jsem viděla z električky, že je tu nějaká sbírka a vždycky, když se něco také děje, tak se snažím přispět, když se dám. V Brně přesáhla vybraná částka 500 000 korun. Z toho 50 000 vybrali dobrovolníci z Masarykovy univerzity. Celkem se na Moravě vybralo téměř 2 400 000 korun. Přispívat mohou lidé i nadále, až do konce října. A to na webových stránkách koláčprohospic.cz. Prezidentské volby se blíží. S nimi se postupně odkrývají i jména kandidátů. Je mezi nimi i takový, který by navázal na 3 výrazné dosavadní prezidenty? Zeptali jsme se za vás profesora politologie Lubomíra Kopečka. Dále s ním rozebíráme jeho nejnovější publikaci Hodný, zlý a ošklivý. Rozhovorem vás provede Magdalena Jandová. Tady je z něj ukázka. Dokázal byste si ze současných kandidátů na prezidenta vybrat takovou osobnost, která by po případě rozšířila vaši knihu, nebo tímto končí éra velkých prezidentů? Tak s koncem Miloše Zemana v prezidentské funkci podle mě je opravdu spojený s tím symbolický mezník. A je opravdu spíš symbolický než nějaký faktický. Ona polistopadová éra tímhle určitě nekončí. Nicméně nikdo vlastně z těch kandidátů, kteří se teďka rýsují a budou pravděpodobně kandidovat, není spojen tak silným způsobem jako oni s tím vývojem prvních desetiletích po listopadu. To je první věc. A ta druhá věc vlastně pro všechny tři byla důležitá i ta předlistopadová éra, která do určité míry formovala potom to, co vlastně dělali, jakým způsobem se profilovali. To vlastně je už taky dneska pase z hlediska těch nových kandidátů. Celý rozhovor najdete na kanálu Muni TV. Profesor Andrej Zubov začal učit na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity. Ta nejen řadě ukrajinským studentům i akademikům nabídla pomocnou ruku, ale i Rusům a Bělorusům, kteří by za své názory mohli být ve své vlasti potrestáni. Sám ruský historik a opoziční politik na tiskové konferenci zmínil, že v Rusku by buď musel mlčet nebo jít do vězení. Zároveň vyjádřil i svůj vděk, že může po 8 letech od dob ruské anexe Krymu, kterou ostře kritizoval, učit a svobodně vystupovat. Na fakultě vede cyklus přednášek o historii Ruska ve 20. století. My way from Russia was a little bit adventurous. It's even can't be imaginable that in the 21st century to go to Czech university is necessary not to took a plane in Moscow, in Sheremetyevo, and in 2 hours be in Brno, Prague, but it's necessary to go to drive
to Karelian border of Russia, then with much difficulties to cross this border, then go through the half of Europe to reach Brno by car. Maybe if it's not car, by diligence, it looks like in 18th century. So I was in some way, I was returned to the reality of 18th or 19th century. A na Filozofické fakultě ještě chvíli zůstaneme. Ta totiž sníží prospěchová stipendia, a to až o možných 50%. Jejich výše bude záviset na finanční situaci fakulty ke konci roku. Snížení stipendií se studentů dotkne už v lednu. Informovalo o tom vedení fakulty. I ti s nejlepším prospěchem teď dostanou méně peněz. Vedení Filozofické fakulty rozhodlo o snížení prospěchových stipendií. Markéta na něj dosahovala celé bakalářské studium. Po snížení se výše její odměny nebude rovnat ani jednomu nájmu. Mě by to finančně nezasáhlo, ale je to určitě jako vždycky plus, takhle to stipendium jako taková odměna budoucí. A teda dosahovala jsem na něj v předešlých semestrech, on to se uvidí. Je to určitě takový jako důvod, proč se učit. Vedení fakulty rozhodlo, že vyplatí studentům nižší stipendia pravděpodobně už za letošní podzimní semestr. Prospěchová stipendia jsou nastavena tak, že máme dvě výše. Je to 6 000 korun a 3 000 korun podle dosažených výsledků. Podle toho, jak nám vyjde hospodaření stipendijního fondu na konci roku 2022, tak budeme snižovat o 0 až 50%. A v tom nejkrajnějším případě by došlo k tomu, že ta částka 6 000 korun se sníží na 3 000 a částka 3 000 se sníží na 1500. Škrty se budou týkat pouze prospěchových stipendií. Studenti tak budou moci bez změn čerpat i nadále stipendia ubytovací či sociální. Filozofická fakulta je zatím jediná z fakult, která oznámila možné snižování stipendií. Důvodem je také to, že ji navštěvuje největší počet studentů. Pro Muni TV Lucia Farkašová a Magdaléna Jandová. Univerzity otevřely v rámci předsednictví Evropské unie téma dezinformací. Ve čtvrtek 3. listopadu se v univerzitním kině Skala uskutečnil program s názvem Evropské kachny. Akci připravila čtveřice brněnských vysokých škol společně s Univerzitou Palackého a Tomáše Bati. Kromě dezinformací byla tématem i svoboda slova. Káva. Mok, bez kterého si řada lidí nedokáže představit začátek dne. Právě ta byla hlavním letošním tématem citrusové výstavy pořádané Botanickou zahradou Přírodovědecké fakulty. Cestu kávového zrnka z plantáží až do mlýnku místních kaváren. Tu se návštěvníkům snažila přiblížit tematická výstava Botanické zahrady během kávového odpoledne. Radovaly se nejen chuťové pohárky. Den dnem zpříjemnil i koncert kvarteta Brněnské filharmonie. Na takéto nějaké akci jsem ještě nebyl, kde by se tu prezentovali různé druhy kávy z různých krajín, různé štýly přípravy kávy a různé citrusy a různé takéto rostliny. Velmi se mi to páči. Chutila mi nejvíc zatím Etiopia, vyskúšal jsem obě, které podávali. Etiopia mi zatím chutila nejvíc. Mala takovou velmi příjemnou chuť, trošku horkastou, ale byly tam i cítit kyslotony a takovou kávu mám rád. V rámci tady té akce prezentujeme výstavu Kávová krize, což je Fairtradeová výstava společnosti Fairtrade Česko a Slovensko. Fairtrade je značka, která značí certifikaci, to znamená, že ti producenti dostávají certifikát Fairtrade, to můžete vidět i na výrobcích, je taková jako značka Fairtrade, a znamená to, že všichni, kdo se účastní výroby těchto výrobků nebo produkci, dostali slušně zaplaceno, že jsou zajištěny dobré sociální podmínky těm pěstitelům. Farmáři tak nedostanou jen zlomek podílu, ale celou částku. Ta jim zajistí třeba i to, co je pro nás samozřejmostí – chození dětí do škol. Fairtradeové zemědělství se snaží napravit i újmu, kterou kvůli pěstování některých plodin způsobuje kácení tropických deštných pralesů. Označení Fairtrade v supermarketech nenese jen káva, ale i čaj, čokoláda, banány nebo například cukrovinky. Přestože je značka Fairtrade ekologickou certifikací, neměli bychom k jejím produktům přistupovat konzumně. Pro Muni TV Lucia Farkašová a Alice Holáňová. Na kanálech Muni TV jsme vydali i další dva díly tělocvikového seriálu TV na Muni TV. Tentokrát v nich naše moderátorka Natália Lohyňová vyzkoušela SM systém a plavání. A to bylo pro dnešek všechno. Sledujte nás nadále i na sociálních sítích Facebook, YouTube a Instagram, kde se už teď hromadí spousta nového obsahu.